Takže ahoj, vítejte u mého videa se SSO a dneska to bude plnění úkolů a jak už můžete vidět, tak tady už stojím u jednoho a předem se chci omluvit za takovýto šustění v prostorech, jak můžete možná slyšet, a ještě za Skype, protože mi bude psát nejlepší kamarádka. No a můžeme jít rovnou na ten první úkol. Doufám, že se mi to nebude lagovat. Dobrý. No tak, hop, hop. A já jich mám docela hodně těch úkolů. Takže to bude dneska hodně těžký. No ale my to zvládneme. Ježišimaria. OK, vezmeme si hrábě. A myslím, že vodu, kterou mám už v inventáři. A první budeme sklízet hovníka. Kde zastala pata, sakra. Ježiš, co to je? Mně to tam nejde vidět, no tak jako... OK. To je v pohodě. OK, tak teďka půjdeme už za hotový úkol si to hezky to pens vyzvednout. Já trošku zapnu zvuk, no tady to nevím co je. Takže já zapnu zvuk, protože já to bez zvuku fakt hrát neumím. Když tak se omlouvám, kdyby to bylo hlasnější než já, ale já prostě bez toho hrát nemůžu. OK, takže teďka půjdeme na koníčka. Ježiš, kam, jo, už vím. Já pořád zapovídám, kam toho koně dávám. Prostě u mě je to normální. No a teďka se dostavíme k nejbližšímu úkolu, což je tady. Takže já si takhle hezky, počkej, za hodinu, já se takhle otočíme. Aha, a tady. Jo, tak to vím, co je za úkol. Tak já to zapnu a karča! Počkej, to asi nebude. Ježiši. Ne, to není, o můj protože je spokojila. No asi proto, že karta je úplně stejná. No tak já to zapnu, až tam budu. OK, omlouvám se, protože jsem se zabila, jakoby ve Star Saber, ne v reálu. Ježiš, se Star Saber bylo. Já jsem jí úplně dobrá čeština, kámo. No tak prostě jsem se zabila, protože jsem byla líná to celý občas. A tak jsem to chtěla zkrátko, prostě jsem se zabila asi 50krát. Ale to já už neřeším. No a teďka krmím kotá. A budu tady hnedka vedle mě někde úkol. Ne! Ještě poslední, tak. No a půjdu sem. Tak já to zapnu, až tam budu. Čauky! Aha, no tak já rovnou udělám tady ten úkol. Tak, hop, hop. Já všechno dělám hnedka takhle najednou, protože mám na se mnou za chvilku a možná bude volat kamarádka. No a tak teda tady dodělám a já nevím proč, ale neozobrazuje se mi to tady. Jenom tady to tady. Nejdřív uděláme hovníka. Teď nakrmím na koník a rovnou jim tam dám takovou vodu. Ježiš, co dělám? Nechápu, proč mám dát do prázdných stájce. Hotovo! Já dneska zkusím dodělat celou mapu. Ježiši, kam zase jdu? Aha. Jo, no tak tam je zrovna ten další úkol, tak tam rovnou pojdu. No a dáme si do James Dressers, nebo... Ne! Ježiši!
klid. OK, tak to nevím, co mám udělat. Asi nejspíš. No nevím, no. Tak já na to přijdu. Možná. OK, no, tak jsem na to nepřišla, ale tak máme tady další úkol a to bude ten závod, který mi nejdou. Mně prostě nejdou závody. Já nevím proč. Ale prostě asi to mám v genech. Tak jo. A právě jsem od mý BFF dostala Starridera. Jo, takže jí ti moc děkuju, Karčo. No a teda, jestli na to koukáš, tak pak díky. Tak se mi to mega laguje. Prostě, ne, že bych měla blbej počítač, ale prostě když natáčím, tak se mi to vždycky seká. No tak tady to teďka byl mobil, tak se omlouvám. A teď hned to vypnu, až udělám závod. Já nechápu. Jako, když děláme race, tak všichni znají ty úžasné zkratky. A já jediná, jak blbec, všechno obcházím. A ostatní ty mega zkratky, to je taky dobrý. Jo, tady ta zatáčka, to je úplně hrozná. Proč skáču? Tak teď zrovna projel neviditelný autobus s duchem. Jdu ke Kasprovi. Jaj, to nevadí. Tak hopa. A jdem si první hru. Tak tímhle bych to ukončila, já vím, že to nemá skoro 10 minut, ale já právě natáčím přes Bandikameru a to má jenom 10 minut a já se bojím, že by se to stoplo a ani bych se s váma nerozloučila. Takže tady to zatím dám na YouTube. A druhá část, jestli se vám bude líbit, tak to tam dám rovnou hnedka takhle za sebou. Tak doufám, že se vám video bude líbit. A já se s tím a ahoj.